jako prase. Hej, už vám někdo říkal, že ožralý nemáte čistou studnu. Je. Nějaký bílej, vole. Piče, jsem nějaký nachlaněný takhle v tom, vole. Pivo, tady. Takhle se hlásí, vole, nahej. Mám pokračovat? Musím si říct úhel pohledu do studny. Motačka, kudlačka, jak jsi viděl. Fakt to studí jak kunda, nevěřili byste? Je tam zalez, fakt, to asi bude nejjednodušší. Ne, piče, já tam nepolezu, vole, nejsou piče, ale kdyby to studilo, jak si já tam, vole, když tam mám tu ruku, tak mi mrzne, vole. Piča. Savo si nalej na kartáč. Sávo. Ne. Prýkal si, vole. A do studny to líz, když políváš ten kartáč. Mi to došlo, ale to dáš potom. Jakože to, co jsi myslel, mě vlastně došlo, ale došlo mi ta slzy. Co to do piče je? Tak. Čumíš to akorát. No. Ne, tak na to serem dej si Pixona, nikam nejedem, vole. Tak já nevím, jak to mi to. Ne, tak pak na to serem. Jedem Broganži, vole. Pak si dal prdíčka. Já taky, vole. Já mám. Strašně potřebuji kouřit. Alkohol dělá divy. Ne, děkuji. Co? Alkohol dělá divy. Jsi týdok, pičo? Jsem týdok, pičo! Teď neukazuje nám ty svaly, protože vole jsou rusí. Jsem Arnold Budweiser. Chci se být, pičo? Co? Kdybych šel jak, vole, jak se jmenuje? Stallone? Co je kurva? Myslíš půl rypáku mrtvýho? No. Jdu menší, vole. Karle, ať můžem jet, vyčistit to. To se zdrželi tady. Jo, já jsem totiž dělal pičoviny a to jsem. Co udělal stojku na ty studně, vole. Pak jsem dal trochu dovnitř a pak jsem se chtěl jako vyšvihnout, jenže jsem nevěděl, že tady je to tak skurveně daleko. Protože jsem si to třeba tady a pak jsem se tady o to odřel, no. Ještě nohu jsem si skurvil, dívej. Les dolů. To je nějak zakalená ta voda. Dobrý, tak dál jako hloub už nepolezu, abych musel namočit hlavu na to seru. Ale ne, to došáhneš, vole. Máš taky slušivý rukavice. Vole, hej, zalez, vole, už dneska to nedoděláme. Dobrý, já už tam jdu. pročistí to pořádně, vole. Jo, dobře ty. Pivo, tak mám co ty. Na pizza, vole, No, nebo tě vyměním. pivečko. Počkej, já ti naliju, protože abys mě to nevošahal ven. OK, jdu na to. To je spíš velká paráda, vlastně. Chceš držet nohy nebo třeba koule? Koule bych ti podržel rád. On to drží rukou, vole. Teď on bude chcetej z toho stavat za chvíli. Hej, my na Táboře, jak jsme, tak tam máme studnu, která je boha povětší, že já nevím, má takhle v průměru nebo co. No, máme teda půl na průměru. Máš trochu vlastně ocela. Jak kdyby mě to sralo. A tam se vždycky spouštíš na sedáku na laně a čistíš to, ne, ty vole. A tam je to hustý, vole. Nevěřili byste, jak mě dělá zlé úplně ten zvuk. Jak se tam rozlí našimi Simon uši. Hej, dejte mě před štaudem. Tady tak stojí. Chceš namaskírovat záda? Nebo třeba kopnout do prdele.
Ty seš ten kresen. Ty nalil pivo na záda. Plnej debil. Ne, ale trochu jo. Štaude! Pomoc! No pivo! Já bych ti hodil to sklo, ale myslím, že by se rozbilo. Já myslím, že mám plnou rukavici sklo.